Čus, tady jsme a já vás vítám u dalšího GTA 5, třetího partu, tak jdeme na to, ne, já si to nevím. Tady to, co tady vleče před váma, to je nějaká hovečka, ale bezpečnosti je to GOGO! GTA 5! A dneska tu máme hostia, takého čupka, a je to Smusa! Au! Jdeme na to! Hele, ukázali jsme se tady buginu. Dneska nehráme misie, hráme totálně random na volno, prostě bude sranda, stříháme to, je to úplný fail. Bude to... Hele, pusarant! Já jsem jmenu si těch Ne, to jsi ty. Kam pojedeme? Já to vezmu zkrátku, tam je to žitální. Tam jsi rukám vlk! Skoro si ho zrazil. Do prdele, mohla být večeře! Ah! Ne. Dobre, hej, ono se to dá vyvažovat bez... Míchaný vlčí vejce. Hele, já sejmu semafor a neprojedu. To je strom. Jo, to je strom. Strom je vždycky nešli porazit, ty nikdy. Vyrovnáváme, hele, čum. Krása, ty jsi úplně talentovaný. Kámo, ty jsi jak rally. Víš co, budem tě navigovat, budem rally a já budem ten, co naviguje. Ok, dobře? Tak já sám zavřu oči a naviguji. Nemám tu šiltovku, ale mám tu ovcu, tak si tam navigujem. Ty kokos! Takže, můj spolupáchateli, jak se to hovorí, spolujezdce! Spolujezdník, vole! Spoluzávodník, doprava, 100 metrů. Doprava? 100 metrů. Tak počat, 100 metrů rovno. Mám jednu rovně, ne? Rovno! Dobra, jedu rovno. 100 metrů rovno. To už bylo 100 metrů doprava, tak. To je super. Drž se po pravé straně, ano. A teraz do toho auta! Tyhle je hrozně prostě! Říkáš, že jsi prostě! Hej, kam to vlastně pojedeme? Pojďme do města. Hele, blbec! Zružoval šiltokou, jeho vina, že si ho dal. Je! Idem já. Takže teraz je gogová extrémní jízda, kámo! A máme se tvořit vážně, jo? Jako... Hej, úplně vážně, dobré, pojď. Jak vážně, ukaž to. Že se tam bude vidět. Dobré? No jo, dobře. Já nás nazumím. Ne, smusatý, jebo. No jo. Dobrý chlud, nás je chlud. Prodal to nad nami pták. Já se strašně snažím, Gogo, ale vždycky čeřím, že to je. Ne, fakt, vydrž to. Bude tě prestrihněm a dám tam seba v sprche. Okay. Oh, a teď 108D a jeď popředu, bič! Jedu popředu, 79! Ty kokos, 180, tvoj jeď! To nejsou hodiny, to je 36, jo, tady to je jenom půl hodina. Takže má, dali jsme jednu půl hodinku. Kokos! A teda jsem dal plot. Sejmi to, tam něco bylo, tam něco žije, zap to, tam něco běhá, zap to, přijed to, běž to přejet, zap to. Wow! Ale musíš, ne zbraní, to je strašně trapný, musíš to přejet, tam je bič! Jdeme ji okrást. A hej, budeme tam $100 při sebe srnka, podle mě. To se jen se, že budeme mít u sebe hrozně z prachu. Budeme se na to kopíme hadry. Strnka businessmenka, dobré. Tak. To je jelen. Když jsem to žrádlo, tej kurva. Počkej, jsme zbraň, ne? Taky, jednou jsem uvažoval, že si koupím. To ty jinak dost násilné. To právě. Toto nemůžeme dát na YouTube. To tam radši nedám. O, kanál. Kámo, můžeme do kanálu. Jdeme k Smusovi domů. Op, tak jde. Oh, to byla silná. Jaj. Skoro jak tvoje matka dává posteli. Oh! To je dost tvrdé. Je ona tvrdé. Žije. Ona žije. On žije. Už ne. To je strašný. To je brutální. A nebude jí do toho zadku, to se jí nelíbí. Proč bude jíba do zadku, kámo? Dobré, už to splnilo moje požadavky. Já myslím, že už nežije. Wow! Smusa, stávím se, že si nevěděl, že to je tajný vojenský areál. Tohle to je tajný vojenský areál. Ano, cez tento most prejdeme. Co najdem tajnýho, já ho vidím. Teraz musíme takto ilegálně prejsť, vidíš, že je tu štopka. Tam je, že štop a je tu, že Fort Zancudo. Co to znamená? Zancudo. Zancudo. This is a restricted area, bitch! Majsa! Hej, on má samopal, vem mu ten samopal! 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 Ne, tank už jde po nás! Kámo, jsme prdě. Zas ten samopal? Áno, mám samopal, ideme preč. Hop. Čo, a jak ještě zvore, to tě odpráskne! On nechce štartovať. On mal koleso v stene. Teď hraví, já to neumím. On mal koleso v stene, kámo. Kokos. Zraz ju. Já jsem již. Taký krep. Bum! Ten ju jak krásně vypadl. Jakýho granáta! Cože? Skoč. A tam ty dal hrozně. Kámo, úplně s tu mrožicu zložil. Ty mrožíku. Hned na té stěhna. Akvárie s ní. Kámo, keby si té stěhna dal nějakému africkému kmenu, tak z nich žiju 2 roky.
Auto, kára, stoj, ty zmrde! Kára. Ne, zelená, zmrdi, nejezděte nikam, zůstaň a vypadni. A jak to dostal? A nečum ty krávo, ty má. Bacha, řídí se šílenec! Se? Jsi moc šalený. Hej, ale ty víš, jak je to paráda, čum na to, hele, trubové vedle, ježišu. Hele, hodina a naschledanou. Dal si hodinu, okej, bravo. Jedna hodinka za nami. Bacha, troubové! Ne! A žijem. Jasně, že žiješ. Ne, nežiješ. Takže smu sa pláne nasledujúci. Teraz dám jeden cheat, ktorý ti pomôže dostať sa do neba a odtiaľ pôjdeme rovno do určitej časti mesta, kde sú najluxusnejšie auto zo všetkých. Jedno ukradnem a potom môžeme riadiť a pôjdeš ty po diaľnici. Čo ty na to? Jo, prosím! Go! Jo! OK, tak práce na cheate, počkaj. Ideme na to! Let the sky fall when it crumbles. Hej, přistaňte mi helikoptéra! Nejsem helikoptéra! Ale mohl bys být. Tak se vyskúšáme, že či jsem helikoptéra. Nejsem helikoptéra. Teta, vy se hráte na smartfóne, čo to je iPhone? Ne, to je Samsung! To... Já mám Samsung, ty kokos! To je Samsung! Pojď, auto! Karando, tam vpravo bylo taky! To je nevadí! Tam bylo taky! Rychle, to je Lamborghini! Bět. To je fakt Lamborghini? Dobrý prehliadka občanského preukazu nemáte, dobré, tak já si zberu vaše auto na místo toho. Ďakujem! Bitch! Kokos, ty neumíš řídit! Já mám úplně umřeš! Ty umřeš! Ne, to je parkování, jak jsem presně tak zkusil. Kámoš, jak jim kosím trávník zdarma, nevidíš? Úplně nejlepší. Ty jsi dobrý sekáč. No já jsem sekačka od Mountfieldu, kámo, tak mi nenajdeš. Oh! Sekačka od Mountfieldu 360. To bylo 360 hodin. To bylo 360 lomené 90, víš proč? Lebo si ještě dal jeden rozmer, čověk. Bitch! Ok, jdeme na to. Hej, ještě po hlavní sejce, tady je to hlavní. Je to hlavní, že to je nepodstatný. Oh, blížíme se do nejlepší části města. Nahoru, po kopci, nahoru! Nahoru, do výše, do kopce. Ti to vycubám, že jsi to ty, dobré? Paráda. Oni to mají bazén, kámo. Cože? Oni to mají bazén. Zaparkuj do toho bazénu! Parkovat, to je jasné, že jdem do bazénu! Počkej, musím tam nějak dostat. Ok. To je zkrátka. Dobrý, majitelka, těta, bobtíko. Dej granáta do držky. Bitch! Dobre. Vypakuješ ty kytky. Kytky jsou zlý. To zaparkujem. Jaké salto dala? Ty dáváš lepší salta než já? Ty čo si o sebe myslíš? Kde? Čo akože, já jsem tu jediná baletka v tomto městě, kámo. Mini čupkár, tyrky svoje farby. Do bazénu! Ty jsi dobrý zahradník, opravdu, ty. On nechce vyparkovat, aha, on je úplně zaseknutý. A skryjem se v bazéně, to ma neuvidí. Nevidím, že? Jsem nenapadný. Kámo, oni ma nenajdu. Ty jsi tam ještě kachničku, tak mi stavu. Kámo, oni ma nenajdu, že? Nevidím, že ne? Vy rasisti! Máš prehliadku tvojho... Kam to stříš, ty kriple? Všade! Zabodněm ho! Bitch! Kastrace! Operace z slepého čreva zdarma. What's up? Hej, záchranka! Aspoň ma zachrání. Ty... Oh! Vidíš tu ženskou? Granáta! Bacha, jedu! Jedeš, smusa! Ty, troubové, uhněte! Žížela z Čech! Tam je těta na plakáci. Uhněte! Dobře, já to vezmu tudy, to je zkratka. Jasné. Bacha! Ty to hráš, kdyby to byl move. Ale švestky a oni... Tak se budou. Počkat, ale oni po sobě jdou. Já se jdu zapojit taky, to jsou ty derby. Dáme trojku. Pojď. Nej, oni do něj střílejí, počkat, tak to já taky rozstřílím. Zmrdi. Mě dvě hvězdičky. Přejel jsem švestku, bude dobrý mošt. O, garáž. Electronic bitch. Bacha! Hej, motorkář! Já chci motorku! Já chci strašně motorku! Kde je ten motorkář? Motorkář! A další! Troubové! Jsi viděl to kombo? And just like the guys feed are too big for his bed. To bylo kombo jak kripl. Granáta! Bitch! Ty myslíš, že budeš volat? Samsung, hej? Samsung. Let the sky fall
Zvenit krám. A kam poletíme? Z do luxusní čtvrtí. Tak leď. O, počkej, tady? To je tam. Jdeme, přistáváme tam tam ihrisku s baseballem. My jsme to prežili. Najlepšie parkovanie na svete. Kámo, ideme si dať kolečko, poď. Bežíme, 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 takže toho dáme, pozri. To čo je za tempo? Bitch! To čo má byť? O, tam posiluje. Pridám sa, kam ideš? Ja som chcel s tebou. Santa, čakaj. Santa? Santa, kam ideš? Ja chcem Vianoce. Ja som si chcel tú malú kolobežku rúžovú. Fakt, neboj sa, ja som kamarát. Ja som dobrý, Santa. Počkaj, zmením si zbraní. Pretože to je Santa, tak Santa, Santa. Kámo, najlepší dopravný prostredok všetkých hier, všetkých šiel. Sen tam je tušný SBS-kar, nemá šancu. Přejď tu vepřofenu. Tu vepřofenu přejď. Počkal, vepřofena. Tu vepřofenu. Tam je vepřofena. Vepřofena. To je vepřofenic. BOOM. Aaaa, má to trouba. Přejď ho. Yes, přejď Santa. To šudu. Počkej, kámo, stop. Dobre, takže ďakujem, že si pozreli túto epizódu GTAčka. Tí, ktorí chcú misie, tak sorry. Jo, prosím! Dneska to bol totálne random, total shit with Musa. Dúfam, že ste sa pobavili. Ak áno, tak dajte like, ja budem mať také modriny. A uvidíme sa na budúce. Čaute. Čaute. Vaša. Drop it.